jak vznikají kostýmy na Stardance a co všechno to obnáší od prvního obrázku až do finálového večera. O tom si budu povídat s kostýmým výtvarníkem Romanem Šolcem. Romane, úplně lidově, kdo ti do toho všechno mluví, než ty šaty vzniknou? Tak samozřejmě je to nějaký proces, je to stavba. Přirovnal bych to jako ke stavbě domu. Jsou to šaty, které se musí nějakým způsobem vystavět až do toho vrcholního. Je to začátek, je tak, že se sejdu s tanečníkama, ty tanečníci přinesou nějaký prvotní nápad s hudbou, to znamená, je to pomalý tanec, představujeme si, že by to mělo plout po tom parketu, nebo naopak chceme, aby byly rychlý třásně, nebo rychlý, prostě efektní záležitosti na tom kostýmu. Řeknou mi, jakou to má mít atmosféru ten tanec a já to výtvarně uchopím. Ten výtvarný návrh, třeba dělám 3 nebo 4 návrhy na to, aby jsme se potom sešli s tanečníkama v druhé fázi. Řekneme si, jestli toto je ta cesta, kterou jsme se chtěli vydat. Bavíme se o nějaký barevnosti, potom je finální návrh, ten se samozřejmě vybarví, vyberu k tomu vzorky materiálu a předkládám to znova tanečníkům, který si to odsouhlasí a potom tyto návrhy prezentuju dramaturgům Stardance, který vlastně se podívají na celkový to kolo, aby nám seděla barevnost, aby se neopekovaly barvy, aby ty tance, každý ten tanec měl svůj charakterní balíček. Samozřejmě letošní Stardance je, myslím, zvláštní v tom, že jsem se snažil propojit jak pánský, tak dámský kostým dohromady, tak aby si spolu povídal, nebo jak bych to jako nazval, aby prostě tam byl nějaký propojovací element, aby to byl takový jako ucelený, kompaktní pár, aby pán nebyl jenom v černém fraku a dáma ve výrazném kostýmu. A když jsou latinský tance, tak se snažím to materiálově i zdobením propojit. Naopak, když jsou standardní tance, tak po každý nepoužíváme frak, ale používáme i smokingy a různé jiné saka nebo jiné oblečení. Takže vlastně myslím, že v tom je toto jiný a myslím, že to doufám, že to diváka baví. Nezní to úplně jednoduše, co všechno do toho tak jakoby zasahuje. Když se podíváme na takové ty věci kromě barevnosti, co nemůže být na kameře, co by ti třeba zakázali, ať už z hlediska materiálu, vzorů a tak dále. Tak jsou to hlavně materiály, to vám ukážu, že vždycky, když se vybere nějaký materiál, který máme pocit, že nám jako jede, tak běžíme za kamerou, aby jsme se na to podívali a to jsou hlavně proužky a kostky. Takže měli jsme velký problém sehnat třeba proužek, tady ukážu sako na pana Krajča, který je pruhovaný, takže jsme hledali proužek, který bude zároveň výrazný a nepojede nám na kameře tak, aby to... Další proužky byly třeba tady tričko pana Vávry na sjezd kajakem. A samozřejmě potom, co je druhá věc, tak je bílá. Speciálně bílá barva, úplně čistě bílá, nemůže být na kameru, protože by byla přepálená, nefungovalo by to. Takže kolikrát my vyrábíme šaty, které jsou krémový nebo světle šedý a na kameře jsou potom bílí. Poslední kolo Eva Kubelková měla válc a šaty byly v reálu šedivý a na kameře byly skoro bílý, takže tak to je. Mluvil jsi o tom, že se scházíte několikrát nad těmi šaty, potom jsou určitě zkoušky, tak co všechno se musí zohlednit, aby se v tom kostýmu dal tancovat, aby nebyl jenom krásný a efektní? Tak samozřejmě já jsem šťastný, že můžu spolupracovat s profesionálníma dílnama, který ty šaty vyrábějí, takže nemusím nikoho učit, jak ušít taneční šaty a ty dámy Krejčové to dělají automaticky a dělají to perfektně. A je to hlavně v materiálu a je to ve střihu. Materiál se používá elastický, jak na pánský kostým, tak na dámský kostým, hlavně na vrchní část těla, což je žvůtek. Samozřejmě spodní šaty se hlavně u standardních šatů vyrábí z lehkých materiálů, jako jsou hedvábí, perly, šifony, organzy. Co mi se tam používají různý výstuže, krinolína si myslím říká ve spodní části těch šatů, aby to tak hezky zvonilo a odskočilo. Pánský kostýmy, samozřejmě podlíhají i pánský kostýmy, pozor, třeba podlídají trendům. To znamená, že každou tu sezónu se třeba mění malinko tvar pánských latinských kalhot, takže letos jsme zkoumali, co se tak jako bude nosit, aby jsme prostě byli v tom trendu. Samozřejmě pánský fraky, taky z elastických materiálů a všechno si je to tak speciálně ušitý, že třeba jsem nevěděl, když se zkouší pánský frak, že když ten tanečník v tom stojí jako normálně, tak to
tak je to divný, ale vždycky se ten frak musí špendlit, kdy mají to držení, to postavení a potom to krásně všechno sedí a neřeže to a cítí se to komfortně. Já jsem si na sebe třeba ten jeden pánský frak zkoušel, říkal, v tom bych v životě všechno mě řezalo, všechno bylo tak jako nekomfortní, ale jakmile se člověk jde do toho držení, tak už je to všechno ten rám a sedí to perfektně. Stalo se ti doposavat, že něco nesedlo od toho prvního návrhu, že jste si třeba řekli ano, asi takhle a potom s tou celebritou, když jste to dál konzultovali a zkoušeli, tak jste si řekli, že takhle prostě ne? Tak samozřejmě, jak jsem říkal, že já jsem byl do začátku připravený a měl jsem na všechny ty kola až dokonce připravený návrhy, tak i když to byl ten prvotní nápad v tom létě, tak teď jsme na podzim a samozřejmě to má nějaký vývoj, takže když se teďka bavíme o posledních třech řadách Stardance, tak samozřejmě tam dochází ke změně návrhu, ke změně barevnosti. Třeba se i stane, že se změní písnička, to znamená, že se předělává celý koncept toho tance, nebo si tanečníci vyžádají písničku páru, který jsou vypadnutý, to znamená, že ta písnička jich se nepoužije a oni mají tu možnost požádat o tu písničku, takže se mění koncept toho tance v rámci ty choreografie, co mají třeba nový zadání na písničku. Ale to je zcela výjimečně, takže není problém to jako vytvořit a připravit. Je to hodně živý organismus, ale od toho začátku už uplynula docela dlouhá doba, takže teď to musíte mít už dost na kvap s tím časem. Je to tak, nevíš, kdo vypadne, pro koho se opravdu bude šít. Je to tak. My se samozřejmě trochu snažíme předvídat. Díky tomu, že ty návrhy máme připravený dopředu, tak se snažíme i ty materiály mít nachystaný a připravený, tak aby jsme z toho týdne na týden mohli ty šaty vyrobit. Mm-hmm. Co všechno dělá kostýmní výtvarník, kromě krásných šatů na tu celebritu? Ono toho bude víc. Tak samozřejmě je to hromada práce. Já jsem šťastný, že můžu spolupracovat s úžasnýma děvčatama tady v České televizi s garderobou pod vedení Lucky. Samozřejmě je to týmová práce oblíknout všechny dohromady a do poslední chvíle prostě ladit poslední detaily. Práce výtvarníka je oblíknout samozřejmě všechny tanečníky. Máme tam, oblíkáme porotu. Porotu se snažíme mít připravenou už od začátku natáčení, mít pomečovaný všechny obleky, krásné šaty pro paní Taťánu, samozřejmě Richarda, tak aby jsme to měli sladěný, aby ta porota taky vypadala nějak, měla nějaký koncept jako v rámci toho módního trendu. Samozřejmě Marek Eben vybírali jsme společně v salonu jeho smokingy, obleky, tak aby to bylo perfektně a padlo to, taky jsme se snažili letos netradičně vytáhnout nějaký sametový smokingy, speciálně se na ně i vyrábělo, takže mám radost, že to hezky dopadlo. Potom jsou tam další fragmenty, jako jsou openingy, jsou speciální čísla pod v choreografii Marka Zelinky a jeho kolegu, takže všechny opening, které se tam objevily, jdou za mnou, jako za výtvarníkem, takže na ně musím vymyslet nějaký koncept návrhu, který se potom realizují i tady na dílnách České televize, kde jsou výborní dámy Krejčový. Kolik šatů vznikne? Kolik látky se spotřebuje? Kolik kamínků se nalepí? Máš o tomhle nějakou trošku konkrétnější představu? Trochu jsem si to počítal. Je to kolem 250 až 300 kostýmů, které se použijí celkově na celou řadu Stardance. Uh-huh. A pracuje se i tady nějak s udržitelností, protože je to jeden kostým na jedno vystoupení? Je to tak, je to smutný příběh šatů, který tady jsou. Samozřejmě ten fundus, který tady v České televize za ty x let je tady plno těch šatů. Já jsem se snažil některým těm šatům vdechnout nový život. Snažíme se pracovat s tím fundusem, ať je to s doplňkama nebo s peřím, který je nesmírně drahý. Recyklovat tyhle ty věci, recyklovat šperky, recyklovat doplňky. Některé šaty samozřejmě i se snažíme přešít, nebo když se nám hodí, tak použít z minulých řad, ale tak, jak nám to dovolí vlastně to daný téma. Pojďme říct na závěr, ty jsi kostýmní výtvarník především pro divadlo, pro balet, pro trošku jinou, řekněme, sortu, i sám si říkal, že tě překvapilo, jak je to s frakem a tak. Tak když to srovnáš a udělal bys další řadu Stardance? Tak to je otázka na tělo. Když to srovnám, tak samozřejmě taneční svět společenského tance, sama to moc dobře víš, je svět sám pro sebe zvláštní.
a specifický. Jsem rád, že jsem do toho světa mohl nahlídnout. Je to pro mě velmi cenná zkušenost a raduju se z toho, protože to je fakt splněný sen dělat kostýmy na Stardance. Nevím, jestli bych to znova zvládnul, kdyby jsem tu nabídku dostal, tak samozřejmě budu o ní uvažovat, protože je to radost. Co se týče kostýmu na společenský tanec a samozřejmě divadelní kostým je úplně něco jiného. Divadelní kostým je víc to jevištní, tady si hrajeme s velkým detailem a s funkčností toho kostýmu pro ten společenský tanec. Já jako divadelní výtvarník jsem se snažil přinést do této řady Stardance nový pohled na ten kostým, propojit to malinko s tím divadlem, hlavně u těch tematických tanců. Doufám, že se mi to povedlo. Je to práce s detailem, samozřejmě šaty na společenský tanec se dají vyrobit jako na závod, ale my to tak nechceme, my chceme dělat víc show a víc se přiblížit tomu charakteru a tomu tématu toho příběhu v tom tanci. Tak doufám, že se to povedlo.